Občané už dlouhou dobu se cítí méně bezpečně v centru města, zejména v noční době, a proto jsme i na té ulici, aby jsme preventivně působili. V této části města se nachází větší počet zábavních podniků, restaurací, je s tím spojená i větší koncentrace odnapilých osob, dochází zde k rušení nočního klidu, výtržnostem, verbální napadání, to všechno snižuje pocit bezpečí občanů. Město samozřejmě chce tuto situaci řešit. Jako první v České republice podepsalo koordinační dohodu mezi samosprávou a policií České republiky. Podporuje bezpečnostní složky, koordinuje bezpečnostní opatření, zejména v centru. V současné době se na americký pohybují hlídky policie složené z několika speciálních služeb, pořádkové služby, městské policie, cizinecké služby a jsme tam my jako policisté antikonfliktního týmu. V centru je určitě výkon služby zesílený, protože se tady pohybuje velké množství lidí. Pachatele jste tam teda našli a čekáte teda jenom na hlídku, jo, než tam přijede. Předěl 200 a předěl 213 jedou zastávka americká u Mrakovra. Na prodej. Předěl 213 a předěl 200, rozumím. Snažíme se předcházet tím krizovým situacím. Jsme na to připraveni reagovat. Chceme mít více policistů v ulicích, spolupracujeme i s městskou policií, využíváme i kamerový systém. Podporujeme finančně rozšiřování městského kamerového systému, zejména v místech, kde dochází k protiprávnímu jednání. Chtěli bychom apelovat na občany, pokud v této lokalitě se jim bude zdát, že něco není v pořádku, aby se nebáli, naopak, aby nás kontaktovali a mohli jsme na to čas reagovat. Strážníci městské policie dohlížejí na pořádek v centru města, jak v denní, tak v nočních hodinách. Městská policie ve zvyšné míře kontroluje vlaková a autobusová nádraží. Autobusová a vlaková nádraží jsou místem, kde se často podaří strážníkům zjistit osoby v hledáčku policie České republiky. V centru se i přes den pohybují osoby, které jsou například podnapilé nebo obtěžují ostatní, a to musíme samozřejmě předejít, proto tam kolegové v ulicích jsou. V souhodí například kontrolují i osoby, u kterých je podezření, že by u sebe mohly mít drogy. Určitě chceme, aby naše služba a strážníci pomohli tomu, aby se lidi cítili ve městě komfortně, bezpečně a věděli, že se můžou kdykoliv obrátit na strážníka městské policie, který jim pomůže. Pokud se na některých místech občané necítí bezpečně, tak se mohou na nás obrátit cestou webového portálu Bezpečná Plzeň, na kterém se mohou dotazovat na problémy, které je trápí, a mohou získávat informace, které se týkají bezpečnosti veřejného pořádku, veřejné dopravy a podobně.